Milí přátelé cyklotoulek a cyklistiky vůbec, jezdíte rádi na kole? Počkejte, blbá otázka. Dobře, jezdíte rádi na kole krásnou přírodou, třeba jako je tahle poměrně mladá alej? Pak máme pro vás tip. Cyklotoulky jsou hrdým partnerem akce Tour de Aleje, cyklojízdy na podporu alejí v České republice. Pro více informací prostě napište Tour de Aleje. A hlavně, pokud chcete taky pomoct, sdílejte tohle video, sdílejte tuhle informaci, sedněte na kolo a jeďte. Bike!